Já zdravím u dnešní video, jako divím se, že se na to kameru vůbec dívám, jakož mi strašně se musím dívat na ten náhled, ale dívám se sem, jakož ten náhled vidím i tady. Takže doufám, že se vám líbí osvětlení. Jak vidíte, tak je to první vánoční video, vlastně není to první vánoční video, co to kecám za nesmysly. Je to prostě vánoční video před Vánocemi, ano přesně tak, je to prostě video přesně v den Vánoc. A jak vidíte, máme tady hezky osvětlení vánoční, máme tady vánoční stromeček. Máme tady počítač, který jsme stavili, je to teda vlastně drahý komp, který je v celku docela drahý, má ten Intel Core i9, což je v pohodě, 216 GB ramky je taky v pohodě, MSI grafická karta, taky hodně v chillu. No nic lidi, jdeme si každopádně postavit svůj vánoční počítač. Nějaký nabušený komp, OK? Takže se ještě podíváme tady nějaký bazar, jestli tady máme nějaký dobrý počítač, jako nějaký dobrý věci, jakož tady koukám hodně často. Ok, můžeme tady něco prodat, můžeme tady prodat toto, ale na to prodávat nebudu. No nic, hele, koukneme se teda do shopu, jdeme teda vybrat fakt nějaký krásný herní počítač, nějaký prostě vánoční, ano přesně tak, já hledám caseu. Takže asi budeme chtít takový polostřední, že ano, i polostřední, OK. Já bych vybral, tady ten vůbec nevypadá špatně, za těch 300 je ještě hezky RGB, lidi omlouvám se, vůbec nemůžu mluvit, jo, omlouvám se. Ale chceme, aby byl hodně teda asi podsvícený, že ano. Takže bych chtěl nějaký jako, který jsem tady ještě neměl. Jo, aby to prostě vypadalo dobře. Fakt, aby prostě vypadalo fakt jakože hezky. Jo, tohle nechcem. Tohle taky ne. Nevím proč, ale mi se celku líbí tady ten, jakož takový prosklený, ale ne, jakož jsem viděl, jak vypadá, jakože on není moc pěkný. Jenom takhle z toho boku je to fakt pěkný, ale jinak fakt není hezký. Možná bych, ne, to asi ne. Víte co, já schválně kliknu na tohle. Tak, teď se schválně na nějaký podíváme. A vypnu si samozřejmě ještě zvuky, ale jakož mě to vadí. Tak a dáme si ještě grafiku na max. Tak hotovo. A je to. No nic lidi. Takže jaký bychom teda mohli vybrat? Hele, mně si nejvíc líbí asi tady ta case za těch $500. To vypadá prostě nejlíp. Bude to teda zároveň drahá case, ta nejdražší, co tady asi půjde postavit. A zároveň to teda asi bude to, že... Hele, koupíme tady ty dvě casey. Musím koupit teda rovnou víc věcí. Nejdražší case a tím pádem ještě i vánoční, což je hodně dobrý. Ale jsme to mohli udělat na Ryzen, anebo... Hele, uvidíme. Základní desky mám strašně hodně. Ramky taky. A koukneme se ještě na nějakou pořádnou grafickou kartu. Že fakt jakože nabušenou. Nesmí být zase hrozně. Ale tak jako decentně, jo? Hele. Dal bych tady tu 11 GB a vzal bych třeba takhle 10, jo? Já vím, že to takhle přeháním, ale vidíte, kolik mám peněz, je to teda na mém druhém účtu. OK. Takže vybereme teda s tím. By nám hezky svítil ten komp samozřejmě, že ano. Takže tohle to máme. A počkáme teda, vy nám to přivezli teď. Samozřejmě, to jsem si mohl dát i u té další věci, ale nevadí. Počkáme si ho do druhého dne. Takže už nám to teda tutám. A nám přijde teda 32 GB. Mě se to dlouho načítá, nevím co s tím je. Bože, se vám líbí takovýhle osvětlení, dal jsem schválně vánoční, jelikož se mi to prostě líbí. Jo, OK, hele, už se to načetlo a máme tady teda... What the fuck, co tady máme za casey? Jo, tak to je ta druhá, lidi, jako mám asi vybráno. Tady tu caseu dáme asi. Mně přijde jako taková hezká vánoční. Vole. Je to nějaká velká, ne tu za ani, že jsem objednával. Chceme teda velkou, aby jsem do toho mohl dát ještě samozřejmě vodní... Hej, ta vůbec nevypadá špatně. Lidi, hej, jako seriózně. Víte. Hej, ta vůbec nevypadá špatně, ale mám pocit, že do tohohle z toho fakt vodní chlazení jako nějaký nabušený fakt nedáme. Ale jo, uděláme tohle, máme to být krásný vánoční komp, ale sice ne, tohle to nepůjde, jakož tam nepůjde vidět hezky, jak to svítí, takže hold, ta bude mít tady ten. Buď tady ten nebo ten druhý, ale spíš bych sem dal tady ten. OK. Se to nemůžu ani zdálit, jak je to obrovský ten počítač. Můžeme
se samozřejmě dát 2 zdroje, OK. Což jsem zjistil, že tam nejdu dát, ale nevadí. A dal bych tam teda motherboard, ale nějaký fakt jakože nabušený. Já nevím, jestli to půjde na Ryzen. A nebo na Intel. Já bych tam asi dal normálně Ryzen, tady tu bych tam dal. Víte co, dáme to sem. Tohle nám to automaticky našroubuje, to víte, to prostě už máte, když máte víc když už máte více levelů. Tak vám to automaticky, můžete sem dát 4 grafické karty, OK, pohoda. A my tam dáme jenom 2 nebo 3. Takže, a nevím, jestli tady mám ten procesor, který je tam. A tady ten je, jo, tady ten procesor jsem bohužel odpálil. No, přesně tak, takže já ho musím koupit novej. To je super, to je úplně. Ale a koupíme takhle 6, protože já vím, já to vždycky přeháním, ale prostě pak, abyste to zbytečně nemuseli, chápete mě, abyste to pak zbytečně nemuseli prostě objednávat. To ještě zabere nějaký ten čas a... Když nechcete. Proč nám to tam nejde? Počkat. Ale na tenhle ten to je. Jo, už to tam jde, dobrý. Tak. Vole, to bude dělo toto lidi. Tak, hele, OK. Bude nám tam samozřejmě asi vodní chlazení, že ano? Já už jsem takhle jednu pastu. A dáme si tam vodní chlazení. Ale lidi, já bych si tam udělal to svoje vlastní vodní chlazení, nějaký fakt nabušený. Šel bych asi do tohohle. Dal bych ho jeden sem. Sem. Takto. A tenhle druhý půjdeš dát ještě nikam. A tady přikáží toto. My ho sem nemůžeme dát. Bylo by to dobrý, že bychom to ještě nějak víc rozdělili, protože aby bylo prostě dobrý. Můžeme to dát nikam zezadu. Nemůžeme. Víte co, já to dám pryč. Ne, nám přikáží vole kabel. Tak hele. Jde nám o to, aby byl fakt dobrý. Hele, můžeme se dát i ten červený. Jako vánoční. On není červený, aha, what the fuck. A dáme sem ještě tady ten druhý. Jo! Jsou taky menší, ale podle mě stačí, jsou v pohodě. Počkejte, a možná, že by ještě šli nahoru. Že bychom mohli dát ještě jeden. Menší. Tady ten třeba, ale ten je zase možná až moc malý, co? Víte co, já to zkusím. Ne, tak se nám bohužel nejdou. Já jsem zkusil dát ještě ten menší, OK lidi. Tady ten. Ten taky nejde. Škoda. Nevadí. Takže jdeme to teda dát na procesor, to sem taky nemůžeme dát. Tady ten se můžeme dát, ne, jo. Ne, nemůžeme, co? No, nám to tam nejde. I tak já teď zrovna nevím, jestli tady ale musí tady být na Ryzen, hele. Musí. Sakra, kde to máme? Hej lidi, kde to je? Počkejte. Tady, jo, pardon, já jsem vůbec nevěděl, kde to je. A tady. Ty vole, že bych koupil i to na prostě vodní grafiku. HD nejdražší, OK. Koupíme. Koupíme samozřejmě co? Tu nejdražší, ano. Takže koupíme takhle 4. Nemáme to zase přehánět jenom prostě tak zlehka, jo? Tak zlehka. Tak. A potřebujeme samozřejmě na Ryzen. Jo, tady máme na Ryzen, hele, takže koupíme takhle 100 víc jich zase, jo? A aby nám to přišlo dneska. Samozřejmě, tak. Máme to teda, tady. Hop. Kde to je zase? Já musím to přepnout, pardon, zapomněl jsem. Tady ano, jdou sem. Ty vole, to bude mašina lidi toto. No jo, ale a teda dáme sem rovnou i ty grafické karty. Jedna. A druhá, 2 sem půjdou. Nejde dát ještě jedna dolů, že byste takhle zesky byli pod sebou. Ne, nejde. Bohužel nejde, to by musela být ještě toto propojenější. OK, hele. Takže máme to tady, dal jsem tam i pasu, to si pamatuju. A dáme sem tady ty koncovky, hele, takže jednu sem. Navedeme to takto. Tak, toto musí jít, ne, sem dáme. Toto a toto musí jít opět sem. Ne, to nejde. Počkejte. Jsem byl že jo. Musíme to dát sem. Jo. Toto sem. Toto sem dozadu. Akorát ono to nepůjde, jelikož to je celý přetentovaný. Mě to takhle spotím, aha. Sakra. Takže bychom takhle udělali.
A musíme to lidi nějak udělat, aby nám tam hezky sedělo, že ano. Nejde. A jde, dobrý. Tak by to měli taky. Tak a tak. Nejde. Sakra. Ale do tohohle. Tohle. Takhle to propojíme. Jo, hele, hezky se takhle propojilo. Vlastně takhle na to pojedu hezky 2 čerpadla. A to co je blbý, já to potřebuji propojit takto. Hej. Víte co, já odpojím tady ty celé grafiky. A napojíme se celý znova, jelikož jsem v tom měl brutální zmatek. Takže toto napojíme do toho. Do procesoru, OK. Tohle napojíme hezky sem. Jo, to není to tak zas tak hrozný, jo. Toto bych napojil sem. Ale tady. Počkat. Já jsem blbý, to vlastně nemusí být napojený, tady se to... Jo, vždyť tady se to ucpe, takže to nemusí být napojený, jo, vlastně, pardon. Tak. A tohle, tady ty 2 nemusí být napojený, jo. Proto nám to nejde, protože tady ty 2 nemusí být prostě napojený, jo. Tady ty 2, jak vidíte. Tak ty nemusí být prostě napojený. OK. Takže tady máme takhle hezky, teda komp udělaný. Jo, vypadá teda v pohodě. A co je toto? Kam se toto může dávat? What? OK, nevím, ale to je jedno. A hele, dáme si tam teda už malinko té vody. Můžeme tam dát, nebo ne už? Nevím, jestli to mám dát, ale já to tam ještě nebudu dávat, jo. Ještě ji tam nebudu dávat, ještě mi to přijde docela do jako brzo, no. Ano, přesně tak. Jakož tady nemám ani toto ještě. Takže já bych dal dolů. Nebo bych dal sem do boku, ne, to by nešlo. Tady nahoře nám chybí překáží sklo. Tam to krásně očarubujeme. No nic lidi, každopádně užijte si hezky Vánoce samozřejmě, ano, přesně tak. Dostanete přesně to, co jste si přáli. A já nevím, jestli se mám dát... víte co, já jsem tam prostě podsvícenej. Jde hezky ve vánoční komp. A to je zase blbý, vidíte to? Protože to zase nebude svítit tady dole, takže já to celý takhle zase celý sundám, protože on to nebude svítit tady hezky dole. Mě o to jde, aby to svítilo hezky dole. Kolik tady vede kabelů? Ale plně nám to stačí jeden, je to 4větrák, stačí nám to určitě. No a víte, co nám ještě nedošlo? My si to úplně zbytečně zapojovali, jelikož tam ještě musíme zapojit tohle, že jo, čum. No vidíte, na mě to vůbec nedošlo. No. Tak to je super, ale tady stačí, když odpojíme tady to. Tady ty konce 2. Tak, ten tady musíme nechat zapojený, takhle. Tak, tohle čumtem. Boom. Boom. A je to, vidíte? Ty trubky zase nejdou tak moc, jako, je jich tam docela hodně, ale je to prostě nadupaný komp lidi. Jo, je to prostě brutální komp jako prase, je to teda mašina úplně. Děláme teda ten nejdražší, samozřejmě jak jsem už říkal, 32 GB. No, a jsem jak se tam teď dostanu. Hele, můžeme dát ještě teda do druhého soketu, ale já tam nebudu dávat, jelikož mi to přijde jako kravina. Jo, proč? Protože pak už by to bylo zase moc overkill. Jo, jsem říkal. A hlavně bych ještě zase musel jít na internet zase další kupovat, jelikož jich tady zase nemám tak hrozně. No, jako, stačilo, ale... Takže on se mi kolikrát stalo, že ten komp prostě byl až tak moc silný, že to prostě něco v tom počítači odpálilo, jo. Ano, přesně, tohle taky se může stát. No nic, ale. Máme tady takhle 1600 W, dáme sem takhle jeden. Ale schválně zkusíme, jestli se můžeme dát ještě ten jeden, jo. Nemůžeme. OK, nemůžeme. Možná tam můžeme dát nějaký, ne, tak tam asi nepůjde tady ten. Takový pořádný větrák, aby nám to hezky větralo. Samozřejmě, co sem dáme hezky podsvícený. Samozřejmě hezky vánoční světla, no přesně tak. A to si nastavíme hezky až pak, že ano, a doufám, že nám ty vole, že nám to vystačí. Máme to docela dost. Takhle dáme teda všude, kde to půjde, jo. Aby to prostě bylo hezky, krásné. Takže tím pádem ano, i přesně dáme to i nahoru. Tento komp bude jedna velká šílenost. Můžeme to dát i dozadu, no aha, tak jsem to nejde dát. No to můžeme dát dozadu, sem. OK, dáme to sem taky, vím, že to nebude zase tak moc potřebné, ale říkal jsem, jedná se o vánoční počítač. Takže v celku, jo, uděláme to. Prostě kam až to půjde, tak tady to uděláme všude, jo. A se můžeme dát taky. Takže dáme teda kamkoliv, kam to vlastně půjde.
Další, ale můžeme dát i dopředu, ne? Jo, tam zase překáží to sklo a dám ho, ale dám to sem lidi. Proč? Protože vepředu je to prostě to nejlepší. Tak. Další. Tak a tady samozřejmě co? Musíte ještě, buď se jdou 2 nebo 1, jo, ještě jeden, tak. OK, tento komp je docela jako, ty vole, to je overkill, kámo. Mám pocit, že ještě můžeme dát sem nahoru. A konec, co si vám říkal, takovýhle komp bych chtěli v reálu, jo. Počkej, můžeme dát ještě, počkej, co? Jo, to je monitor. Říkal, ale co se to sakra děje. No nic, hele, tak tady to už máme. Já bych bral, jo, nemáme to ještě, proč? Protože jsme tam zapomněli dát ještě do toho našeho chladiče vodu. Dáme si tam asi, víte co, dáme si tam nějakou krásnou vánoční. Já bych si tam dal jako stromek nějakou takovouhle zelenou. No jo, hele, už to tam máme. Ale lidi, musíme počkat, co tam hezky dotečem. Teď to hezky proteče tady. Teď to vyteče tady těma obouma. Takhle s přetečem. Hop. Pojede tam takhle to 4větrákovej ten, což je v pohodě. Jo, hele, takhle to vezme až nahoru. Vezme přes procesor, teď to vezme přes tohle stom. Teď to vezme do toho. Jo. Teď to jede zase zpátky. No a až to takhle vezme, tak už by to mělo být v pohodě. A je to, máme to, ok, jdeme to pustit. Jo, svítí nám, bohužel nám pár větráků, to ještě bude muset opravit. OK, lidi. On vypadá, kdyby svítilo i toto, že ano? Počkej, ono to svítí. Lidi, to vypadá hustě, tak to je vánoční komp, že ano? A tady taky větrák, vidíte to? Tady. Taky větrák. To chladí. Tak to je hustý. OK, jim, ještě budu muset zapojit tyto. Schválně, jak to pojede na FPSkách. OK, lidi, ten komp je extrémně herní. Vy jak vidíte, na začátku 30, skoro 40. Lidi, hele, teď schválně počkáme. Pro ně to je hezky 40 FPS, tento komp je totiž nabušený jako prase, což vidíte na začátku. Je to až ty vole overkill. Jo, šumte, 37 FPS. Hej lidi, ty vole. Lidi, tohle je silná mašina. Tím vám říkám, že na tohle, kdybyste rozjeli GTAčko, tak to GTAčko roztrháte. Jo, prostě toto je overkill, prostě je to overkill toto. Jo, líbí se mi to, je to krásně vánoční. OK, lidi, možná, že si tento komp, který možná nechám, no ale jak asi vidíte, tak já v celku nepotřebuju, přírodně bych si postavil. Ale všechno, tady mám dole jeden, který jsem si ustavil, nevím kde. Tady ten, vidíte? Tady ten třeba. Ten je overkill, čum, kolik to má ramek, jo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 ramek, 8 nebo 9 ramek, jo? Lidi, ty vole. Hej! 123 FPS, lidi, pohoda. Tento komp je úplně luxusní doslova. OK, a schválně, takže CPU test dopadl na 38 FPS. Grafická karta 1 test, máme 37 a druhá je 125. Lidi, tento komp je mašina. Mašina. A teď schválně, tento komp bychom měli v celku hotový, já ho teda složím úplně do toho, je to teda docela, abych řekl pravdu, i overkill, je to teda dobrý komp, stačí, reálně stačí. Na hry a takový stačí za ty peníze. A teď ještě tak si pustíte kalkulačku a sečtěte si, kolik to je dohromady. Je to pěkná darda. Děkuju pěkně hodně. Jo. Tak a je to. Máme teda tady komp, já ho tady takhle nechám. S jedním vrtákem. Větrákem. A lidi, jak asi víte, takhle to video je nejspíš u koncem. Ano, přesně tak. A já tam dám hezky bílou barvu. Tak dáme si hezky bílou barvu. Nic lidi, já bych to takhle ukončil. Užijte si každopádně Vánoce, tak dostanete všecko, co si přejete. Napíšu nějakého dalšího, nějakého takového videa zase někdy. Čau.